někdo očekává, že udržím laťku, tak to neočekává. Nicméně moje prezentace bude to dobrá krátka, protože zase pan Slavko pokryl víceméně všechno, co jsem mám udělat. Já vám jenom představím asi určitý pojmy, na který zase navážou potom mý kolegové a v rámci těch dalších přednášek. Nicméně moje téma je tématický důležitý kulturních památek. Cílem té prezentace je vlastně vám říct nebo vysvětlit, že venkovské prostředí obsahuje mnoho příležitostí pro nás, mnoho aktiv, který možná se změní, zdají jako necené, nicméně pokud se dobře uchopí nebo se použije na něj jiná metoda, tak cené mohou být v budoucnu. Samozřejmě nejprve důležité je identifikovat, může to být definice poměrně široká, a po té identifikaci teprve pak můžeme rozvíjet. Já vám pak vysvětlím. V angličtině se tomu říká repurposing, znovu využití něčeho, co už existuje, nicméně to leží třeba lade. Repurposing je dokonce pojem, který vymyslel RIS. Takže pokud se s tím někde v literatuře setkáte, tak to je RISu nápad. Tady je typický příklad toho, o čem teď mluvím. Oslovický mlín. Oslovický mlín takhle vypadal teď opravdu 60 let ještě. To asi dá. Památka, která ležela lade, nikdo s tím nevšímá, všichni si mysleli, že blázen, který se do opravy pustí. No jak vidíte, slovický tým se do toho pustil a je to bezvadný opět. Takže to je přesně o čem mluvím. Rakov je plný podobných staveb, kulturních památek, které se tímhle způsobem dají využít, jenom to chcete dobrý náklad a asi zase to odhodlání po tomto mluvím. Určitě byla dotace s Evropským ne. Možná do toho víte víc. Kdybyste cokoliv chtěli doplnit, tak se vůbec nestýte. Já si myslím, že o tomhle tématu dokonce víte vy rozhodně víc než já. Takže mě tady ztratíte do řeči a říkám, já musím si podpořit projekt. Naše, nebo ty aktiva, o kterých já mluvím, tak jsou teda distribuovány nějakým tím rurálním prostředím. To, jak je můžeme využít, tak záleží na změně ve společnosti a chování společnosti. To vlastně předává ty nové hodnoty tomu venkovskému majetku nebo těm aktivám. Je to o tom, že vlastně, dejme tomu, nějaká ta urbanistická společnost má hroznou touhu po kulturní spotřebě a potřebuje se nějakým způsobem nasytit. Oni, jo, žijeme v tom městě, kde na nás neustále jsou barvy nějaký tlaky, co se týče práce, nikdy si neodpočineme, je tam pramálo zeleně, takže tlak nebo tlak. Je ta touha těch obyvatel měst se do toho nechovat zase podívat, nasát nějakou tu energii a získat něco, co ve městě není. To znovu využití se samozřejmě týká aktiv, které jsou spojeny s kulturní krajinou a samotným kulturních památek. S tou kulturní krajinou, jak už pan Slavko říkal, můžu to být farmy, bývalé nemocnice, staré zahrady, jednotlivé budovy, mosty, prostě cokoliv si představíte. Dokonce samozřejmě i staré nářadí nebo staré postupy stavet, například nahrady, stavba rybníku, to je asi u nás unikátní. No a kulturní památky, můžu to být i národní plemena skotu. Dovednosti spojené s výstavbou, využitím zdrojů, nebo náboženství, jazyk, folkové písně, to všechno patří do kultury, do kulturních památek. Jak jsem říkala, potřebujeme pohled na danou věc, trošku odlišně na to koukat, musíme se asi poučit i z toho, jakým způsobem ta věc byla využívána v minulosti a jakým způsobem se dá využít v budoucnosti se stávající společností. Ta identifikace aktiv může být pomocí metody ABRCD. O tom bude mít povědě přednášku celkem širokou RIS, dokonce budete na to dělat úkol s ním. Identifikace podle obsahání trhu, to je furt oči mluvit stále kola. No a rozvíjení těch jednotlivých aktiv v závislosti na jednak vaše potřeby, to, co chcete dělat vy, samozřejmě v závislosti i na tu komunitu, pro který to budete provozovat. Opět mluví o tu urbanizaci. No, teda už to je. Já si to dokonce myslím, že to vám bude. Jak jsem říkala, lidi ve městech, tak samozřejmě díky tomu konzumnímu životu, který je nyní nastavený, tak jim chybí
dědí mnoho věcí, než teda se vraceli v venkovském kořenu, chtějí z takového prostředí odejít pryč, chybí jim outdoorové aktivity a ta přímá interakce s ostatními lidmi. Proto ten venkov má určitý potenciál. Samozřejmě, to se znovu opakuju, omezený životní prostor, neostalý prostředí faktorů, omezený pohyb. To všechno je tíží a to my můžeme využít jako venkovští podnikatelé. No a co chybí? Přesně ten blízký kontakt s přírodou, mezi sociální interakce, fyzická aktivita, poznání, odkud pochází naše jídlo, pojem lokální, pojem pod pojmem globální. A pozor. Co teda globalizace? Vysvětlíme to někdo? Co je pro vás globalizace? Sdílení informací? Všeho. Globalizace je u nás, je přesně někdo má vlastně. Tak můžeme to říct, že to vlastně máte identity? Je to už informace světa. Určitě ne, to je získávání nových identit. Nových identit. Ale určitě ztrácení i těch myslí. To rozpíná, nestačí mi zůstat v původní lokalitě, ale rozpíná se tam ten důvod. Já si myslím, že to je prostě záleží na tom, jak se to vypovědí a jak se to používá. Jo, protože je to úplně jako se softwarem a novýma technologiema. Buď to může být zabiják třeba volného času naší dětí, že jo, a podobně. A nebo to může být použít rozdělení, tak aby to pomáhlo. Jsou doma, je to zvolice, já si myslím. Přesně tak. Je to, má pozitivní a negativní aspekty určitě. Co tady říkáte? Nechcete se o to podělit? Ne, to globalizace, protože ta identita, když je to prostě malý, tak se tak krásná, že už prostě to masově, že prostě globalizace, identita musí prostě prostě vybratit, že se to může prošovat na kvalitě. Já mám stejný názor jako ty. Myslím, že se všeobecně jako mluví jenom negativní dopady globality, ale jako každý z vás, který tu sedí, tak je to dělat to, co dělat díky globálnímu sdílení technologií, moderních věcí, znalostí, lidí, jako z čeho by prosperoval 4 miliony českých Rumunů, kdyby se nechodili Japonci. My bychom se chodili, my bychom to všechno platili a Japonci by chodili do svých památek. Mně přijde, že to pocit už nikdo nezůstal, ale... já taky souhlasím, máte samozřejmě pravdu, je tam pozitivní i negativní ten aspekt celé věci. Nicméně, některé píšou, pokud jsou určité věci na celém světě stejné, je to příležitost pro další produkty se odlišit a prosadit svou výjimečnost. Takže pokud máte všude McDonald's, Starbucks, tak to na vás to víte, prostě jaký produkt tam dostanete. Nicméně třeba já, když cestuju, tak nikdy bych do Starbucksu nebo ani do McDonaldu nešla. Když jsem ve Francii, budu jíst lokální jídla, budu se snažit přesně jako znaku kulturu. Ale McDonaldu si taky lokální. Prosím? McDonaldu si taky lokální. A v Americe jsem si ten McDonald's ráda dala. A je jiný než Čechák. No za dolar. Do každý zemědáš. To bylo docela dobrý. A co mám tu pozitivní stránku, že vy jste v nějakých končinách, kde třeba si neodvážíte ochutnat. Takže jdete tam, tak víte, že se máme pravdě nic. Tak třeba činí mobilky, aby si dal přijde. Nevím. No máte pravdu, nicméně říkám, je to pro nás asi příležitost to uchopit třeba typem malý kavárny. Kdybyste možná mohla, odlišíte se asi tou kvalitou, tím, že nabídnete zákazníkům něco, co právě v tom Starbucksu nezažijou. Prostředí třeba. Prostředí. Tak, na venkově to je pravda, že teď platí, že co bylo zpáteční, je nyní výjimečné. Znamená, vracíme se k místním produktům. Lidé chtějí jíst jídlo, které je pěstováno v rádiusu 50 km. Snažíme se dávat důraz na ty věci, které jsou opravdu místní, například před místní kater, potom začíná mít čekatý větší význam pro trh. I když tady není zpracovatelský průmysl, to asi taky další typ pro tady výrobky v Čechách. Myslím, že když jste blatenská ryka, a to pro nás nesne. A přitom ten kafr je tradiční.
Prosím. Takže to nejasné, ale to mám čítel o tom, co jsem říkala včera, protože právě ten podnikatel je rybář, takže jako byl ten stá ryba, on se mě válcuje. Ale je to ta byrokracie, protože jako jsou ve vládě a všude možný, takže prostě má svůj. No a když teda mluvíme o tom, o té globalizaci a nekohu, tak nebo spíš o té urbanizaci, tak lidé z toho města už nechtějí jenom ochutnat ty naše výrobky, které se vytestují na venkově, ale oni chtějí vlastně zažít ten venkov, chtějí se podívat, chtějí opravdu mít tu všechny ty faktory, které je ovlivňují, nebo který, chtěla říct jinak, který může ten venkov přinést tak, aby si odnesl. A tím se dostáváme k pojmu zážitkové ekonomie, na kterou bude mít prezentaci Martin Zahradní. A řekne vám poměrně farmáři roku, tedy poznejte svého farmáře a on nám tam čeká. Tak pozvali jsme si jako kamarády, produkují česnek, nebo tedy větrné. Produkují česnek. Jestli česnek. No, a takže pozval svého kamaráda, nás chtěl poznat sázení, jak vy tady říkáte, že ty poznáváte. Tak chtěl poznat sázení česneku. Tak jsem tam pozval, okamžitě, že šel tedy, protože je mokro, sníh, protože česnek se sází vlastně po prvním hrazníku. Pak šel tedy na sklizeň a to jsou ohromní vedra, to taky nechci. Takže s tímhle tím jsem říkal, a to nám tam dalo jako za příklad, že tedy jako poznej svého farmáře, že to taky není jako ideální. Že ten zážitek nemusí být vždycky tak, jo, ten zážitek zrušu. Tak já spíš jsem teď myslela, to je asi extrém, ale to je hezký, to třeba se bylo to zase. Ne, jsem extrém chování toho člověka, který šel sázat ten česnek, já myslím, že všichni jsme spolu. Každopádně, teď jsem spíš narazila na ten trend, kdy lidi si chtějí mít ubytování přímo na té farmě. Kdy se ráno stali, koukali, že teda jsou mezi zvířatama, poznali život těch farmářů, ale spíš jenom jako pasivní pozorovatel. Jestli můžu k tomu, jak jste měla tu milovku vlastně ty slečny s tím květákem, tak to je právě míla jakoby z kompotu, co mají u Prahy vlastně komunitní potraviny, způsobká. No a tam právě ty účastníci, kteří se zapojili do toho systému, tak si tam většinou chodí s dětma třeba v sobotu nebo takhle, jako nemusí, je tam teda, že aby aspoň tak jednou, dvakrát jako za rok tam přišli, to si přijde jako ve stanovách. Počkej, já jsem to byl sám koncept toho teda, já jsem náhodně stávala fotku. Jo, a já jsem byl to vzrodu toho. A to tady jako projekt jmenuje se to jak? Kompot. Kompot, komunitní potraviny prostě. Já jsem člověk v Berkze. Ano. Povídejte to. Já jsem jenom chtěl k tomu říct, že vlastně odebírají tu zeleninu, která se tam vyprodukuje. Takže je to nějaká místo, kde farmáte. Prostě neplatí jako za kilo jablek, jako, ale zaplatí na celý rok dopředu tomu farmáři, jestli 4 nebo 5 tisíc, to je, nevím přesně. A vlastně to, co tam vyroste, tak to prostě odebírá. Takže oni musí jakoby, nevadí se to podle seznamu nákup, ale podle toho, co zrovna jako vyrostlo, a z toho se musí udělat něco. Já bych Já jenom, že se účastní lidi podle svých možností a chutí, takže se toho nějak účastní. A farmář má jistotu, že dostane za to celou noc, kterou si zvolí. Jsem taky členem jednoho systému, takže účastní. Když je musel rodí a mě ne. Až zítra, až teď pak nemáme čas. Ještě rozdělíme jedno to kulturní dědictví, ale to vám říkal už pan Pace, protože si tady máme nějaké ty památky, obrazy, sochy, mince, spisy, nehmotné kulturní dědictví, což je ústní divadelní ty rituály, všechno se to dá využívat. Holky tady z Masky jsou tady. Tak zrovna včera nám říkali o festivalu, který udělali u vás na Varsku. Jsou to občátky slavnosti, takže vlastně využívají místní tradice, snaží se je místním lidem znovu představit, protože samozřejmě ty tradice asi upadají, nebo že jo, nejsou tak známý mezi novou generací. Pane Snáhu, něco říct? No, to je akce, kde kolegy. Ano, sedí.
Je to je prostě akce, kterou jsme vymysleli, začalo to vlastně občanský den jinde v Krlově, kde prostě je to podporovaný krajem, jsou tam nějaké ukázky stříhání, určitý speciální z jedničího masa, zvíme si tam řemeslníky, co ukazují tradiční řemesla, děláme řemeslný dílny. Ono se to docela chytlo nad kultury lidí a už teď máme 8. ročník a my jsme si právě s kolegyní řekli, že tady na tuto akci chodí takový ti státníci, promluvají tam a tak a nám to vadilo, že my to tam nechceme. Jsme si udělali přes, je to teď druhý třetí ročník 10. října občanské slavnosti na Sandově, což je krásné místo, prostě ten genium, zloci tam je všechno. Tak tam jsme se to začali zvát, prostě by těch státníků zháníme sponzory, což je velice drahný, jako já snáším dolar, prostě odcházíme podnikatele, kdo nám co dá obce a tak. A zase tam máme nějakou ukázku práce s občanským musem, jsme tam popolodní soubory od nás, snažíme se co největší blízky, aby tam prostě ty lidi byli. Zapojili jsme do toho prodejce, zase je něčí maso ukazujeme, máme kuchaře, který komentuje to, jak se to zpracovává, co se s toho dělá ukazujeme tak. Aby se ti bálaši naučili jíst, to je větší prostě. Prostě, který se tam hlasují, aby se tam zpracovali a prostě, aby tam je místní potravy. No, takže to je super příklad toho, že teda zase, jak říkal pan Slanko, některé místa asi nic moc nemají, nedá se nic využít, ale většina z těch kulturních míst nebo míst v České republice opravdu něco má, co se dá uchopit a nějakým způsobem přejít třeba i na ty ekonomické aktivity, které nám tam mluví v tom venkovském prostoru. Furt dokola, mluví, nechmotný. A to opravdu musíte říct třeba popolnout. No a teda tohle to byl krásný příklad kulturní, ty aktiva, které v tom rurálním prostoru jsou, tak můžeme zhodnotit skrz edukativní programy, sociální programy jako turismus. Budu to samý, tohle mám řekl pan Slavko. To znovu, to samý. Já to opravdu přeskáču, protože si myslím, že daleko zajímavější prezentaci bude mít paní Krejčíčková u mě. A že tam to spousta opravdu slyšel. Ta akce, kterou teda uchopíte v tom prostoru, v tom rovnání na venkově, tak by měla vytvářet aspoň příjem. No, to je třeba hodně problémů těch aktivit, že je to hodně založené na dobrovolnosti těch lidí, kteří mají ten entuziasmus, ale bohužel to není jakoby dotáhnutý do konce, že to nevygeneruje ty ekonomické zdroje, které bychom potřebovali. Takže i na začátku je asi dobrý si rozmyslet, jakým způsobem i tohle uchopit. Nejde teda jenom o ten dobrý nápad, teď třeba zase narážím na holky, který to dělají opravdu zadarmo. A je to plus minus. A my jakože neumíme, že o tom prodeji jsme nastavili, že prodej je zadarmo, že jo, všechno zadarmo. Jsme takový neziskový, takže prostě... My máme problém. Bychom rádi, kdybychom jako to třeba nějak naučili, jak jako... Jak se to prodali, aspoň nějaký zisk toho vyvěrovali. Je to na dušičky, nemá to, má to jenom málo společného s Halloweenem, spíš se snažíme jakoby to udělat českou tradicí, je to pro děti a pro rodiny. První ročník, přesně jako ten váš, byl, že jsme vyšli tak akorát, to prostě byli jsme trošku v plusu, nic jsme neprodělali, ale všichni jsme to dělali zadarmo. Nicméně akce to měla být jenom pro děti, plánovali jsme, že tam přijde tak maximálně 100 dětí z okolních vesnic společně s rodinama, nakonec tam bylo 450 lidí. A naše malinká vesnice, kde je asi 10 baráků, takhle se prostě pumpovala ve švech, jo. Ale bylo to strašně příjemné. No, letošní ročník už plánujeme, že ty lidi, kteří tam dojedou se stánkama, samozřejmě podporujeme jenom místní podnikatele, lokální výrobky, nesmí se mi tam prodávat kola, musí tam být hranický most, jo, prostě takovýhle věci, tak se to musí zaplatit. Takže budu si platit za to místo se stánkem. No. No. To my nejsme schopni. Tak oni nám dají třeba cenu potom kvůli, ale prostě já jim musím, že jim to neříkám.
peníze z toho nějakým způsobem dostat. Nebo dostat. Nebude to samozřejmě asi žádná převratná částka, ale nebude to mínusu. Je to přijde do těch, jak se to jenom takhle nastaví, jak je to všechno takový lidový a prostě máme se rádi, že tak musíte přijít i ale tak to někde produkuje to časem, že třeba z toho peníze vy nebudete mít. Co my jsme udělali, že jsme jim řekli, že veškerý zisk, který vygeneruje ta malá slavnost, takže půjde na opravdu sakrální stavek, které jsou v okolí vesničky rozmístěny. A ten pohled těch lidí se najednou změnil, že ano, to nejde jít do kapsy, ale vlastně, když jim dáme ty peníze, tak oni udělají ještě něco dobře pro tu vesnici. A teda jsme připomenu, že u těch nevládních organizací normálně, že ty lidi, co na tom dělají, tak jsou plát, takže do práce něco dostanou. Musíte si zaplatit tu vlastní energii, kterou do toho použijete. To zase není nic jako... Že byste se stávali z druhých kapitalistických organizací. Jak bylo, ale vlastně problém je hodně lidí, kteří vláda České republiky ohodnotila hodiny dobrovolnické práce na 130 korun a oficiálně je to uznáno při zpracovávání projektů. Ale já se teda zeptám, ale to se obávám, že prostě musí jít dobrovolnická práce, která má podle zákona, což prakticky je nic z toho, co dělá třeba environmentální nevládky, tak tam dát nemůžete. Já jsem říkala, že to je SFM. No, ale to je prostě jenom dobrovolníci, prostě, kteří pracují třeba... Jsou to nic dobrovolnických center. No, já se nevrátím tomu, já jenom říkám, že už vláda oficiálně uznává, že i dobrovolnickou práci můžeme si nějak ohodnotit. Jestli je to na našem vážení, že se budeme bát, tak je to naše chyba. Tam není o tom bát se říct, to je obtěžno pohořit. Ty dobrovolnice musí být registrované do dobrovolnického centra, a ten registrované do dobrovolnických centra musí se to nezvážit. Paní, to je to, že tady nám žádná, jak vyšlo se oprostit od té obavy, říkat si dobrovolnice. Vlastně bude vyček. A teď